Přivítat na této výstavě a chtěla bych zahájit tím, že bych nám mohla poděkovat základní městské škole, že nám dala tu důvěru a měla to odvahu svěřit svá díla, viděla svých žáků do prostoru, kam lidská noha takřka nevstoupí, protože je to prostor, který nemá pravidelnou otvírací dobu a vždycky tady otvírám jenom, když prostě nějaká akce, což se nám jako krásně podařilo skloubit s koncertem. Chtěla bych vás i pozbudit tomu, nebojte se, když budete tady něco vystavovat, určitě se najde časový prostor pro to. A ještě bych chtěla vysvětlit ten název v detailu. Mě napadlo, když jsem vlastně poprvé viděla ty práce, které mi ten Bucka nabídla, že by tady mohly být. To jsem si uvědomila, když vlastně jsme v tom kostele, který byl postavený a je určený k tomu, aby se tady člověk setkával s Bohem, tak jedna pravda, kterou katolická církev jako o Bohu sděluje, je, že Bůh není zcela poznatelný. A tak ten detail, ten Bůh v tom detailu mi tam tak jako hezky zarezonoval, když jsem viděla prostě, jak vlastně ty děti, žáci, studenti se tak jako zaměřili na nějaký detail nějakého díla a opravdu by věnovali oči a péči a svůj čas nějaký i úsilí tomu objevit něco jenom v detailu něčeho. Tak chtěla bych vás i jako ty mladé umělce pozbudit tomu, aby se nebáli tvořit. A použila bych ještě tady citát Marka Okopáky, katolického kněze a biologa, který říká hlavně těm mladým, obraz, který vy nenamalujete, nikdo jiný nenamaluje. Takže se prosím vás nebojte a tvořte, aby tento svět byl čím dál krásnější. Děkuji a teď bych předala tadyhle kluce. Myslím, že vše bylo řečeno. Já vás vítám vlastně na výstavě prací jednoho ročníku. Tady tu kolekci vlastně unikátně teda vytvořilo 12 mých žáků, těch nejstarších, nejšikovnějších, těch, kteří jsou už na cestě vlastně i těložná profesi, která trošku bude souviset jakoby s výtvarnem. My jsme si dali vlastně za úkol inspirovat se klasickým uměním. Bylo to vlastně kruček po kručku s tím, že jsme si každý z těch výtvarníků si vybral nějaké klasické dílo, takže tady můžete rozeznat vlastně za Benedikta Černýho, Michelangela, vlastně jakoby myslím si, že když se projdete tady potom i popis takový drobný, které to dílo vlastně bylo kdy vytvořeno a kdo ho vytvořil. My jsme se vlastně ponořili jakoby, a snažili se přiblížit duši toho umělce, tak si vybrat výrazný detail, který vlastně nás něčím oslovuje, který byl velmi typický vlastně pro to dílo a bylo rozpoznatelný vlastně tím rukopisem anebo tím detailem, tou dynamikou, tak vlastně byl tomu, kdo si to téma uchopil, tak byl mu blízký. A pak jsme se snažili konvertovat vlastně a tím, že jsme pochopili, jak ten umělec myslel a snažili jsme se mu přiblížit, tak jsme se snažili trošku konvertovat vlastně to jeho poselství, takže tady pak ty další kroky. A to byly linoity, které jsou vlastně technikou, která vyžaduje i trochu energie a trochu takového jako ohně, protože ta grafika je o to vlastně jako vejít do toho materiálu silou. Můžete si omatat i matrice, protože vlastně, když zavřete oči a pohladíte si vlastně tu matrici, která je 3D, tak vlastně také pochopíte prostě, jakoby, jak šla ta energie a jak to rydlo vlastně jako odebíralo ten materiál. A pak je tam vlastně ještě, jsou tam kresby vlastně na pozorcím papíru, takže tam je potom ještě taková společní hodnota toho, jako prosvětlit si vlastně jakoby tu kresbu proti světlu. A posledním krokem bylo vlastně posunout to dílo a vlastně udělat z něj nějakou jako ilustraci, anebo tím množení třeba toho portrétu, to je v té poslední místnosti, tak získat novou vlastně kvalitu a metaforu, která vás třeba posune k tomu, že třeba čtenářka knih vlastně se propadá do barevného světa ve své knize. Takže můžete se vlastně ještě podívat a zkusit rozklíčovat to poselství, které je potom v té poslední místnosti, kdy už vlastně to byla velmi volná tvorba, která potom už byla vlastně postavena na té zkušenosti a vlastně ten, který zase do toho tématu vstoupil, tak mohl interpretovat to dílo dál. Takže vás vítám, ty dobré umění, vaši dobré jídlo, takže si můžete určitě dát něco dobrého a já předám ještě slovo, notu našim kolegům hudebníkům, kteří nás přišli podpořit a já jsem za to velmi vděčná, děkuji. Já taky.